Ahoj, já jsem Martin a vítám vás tady u videorecenze na dřevěné obklady od firmy Hodeva. Dneska se podíváme na borovici velikosti 20x5 cm. Jdeme na to. Tak to vám přijde zabalený obklad, kde jsou jednotlivé obklady baleny na 4 mm, 2 mm a 6 mm. Tyto obklady nejsou lepeny na žádných deskách, ani OSB, ani MDF deskách. Tím pádem je to nejlevnější varianta, nejlevnější obklad v České republice. Tak, jdeme se na ně podívat, jdeme to rozbalit. Nejdříve rozbalíme 6 mm, kde je 33 kusů. 2 mm je také 33 kusů a 4 mm je 34 kusů. Celkem 100 kusů dohromady, což vám po vyskládání dá 1 metr čtvereční. Borovice vejmutovka 20x5 cm. Tím, že tady máme tři druhy tloušek, vzniká 3D efekt. Můžeme se na to podívat, zkusíme si ho tady vyskládat. Jednotlivé tloušky 2, 4 a 6 mm postupně rovnáme za sebou a v další řadě obklady posuneme tak, aby vznikl 3D efekt. Dřevěný obklad z borovice vám přinese několik výhod, které stojí za pozornost. Mezi hlavní výhody patří snadná a rychlá montáž, kterou zvládne každý zručný kutil. Snadné čištění, což především ocení ženy. Borovice má příznivý vliv na psychiku člověka, a to svou barvou, strukturou a vůní dřeva, díky které se v interiéru využívá už po celá staletí. Domovem jedinečného druhu borovice jsou od poslední doby ledové Alpy. Lidé už od pradávna využívali její přednosti. Světlé dřevo borovice vnese teplo a pohodu do každého interiéru. Interiérové obklady se hodí do obývacích pokojů, ložnic, dětských pokojů, kuchyní, koupelen, ale i na chodbu. Atraktivní vzhled je vhodný nejenom do bytu či na chalupu, ale i do restaurací, obchodů, hotelů, kaváren či do pracovny. Naše dřevěné obklady naprosto změní vnímání prostoru v domě. Ukázali jsme si dřevěný obklad od firmy Hodeva, druh materiálu borovice, povrch broušený s UV tvrzeným olejem. Pokud by vás tento obklad zaujmul, můžete kliknout na odkaz níže zde pod videem. A pokud by vás zajímaly i jiné druhy dřevin, můžete se podívat na náš e-shop drdlík.cz. A kdybyste měli jakýkoliv dotaz k tomuto obkladu z borovice nebo k jinakým obkladům, neváhejte nám napsat nebo zatelefonovat. Jsme tady pro vás a rádi vám vaše otázky zodpovíme. Díky a mějte se fajn. Ahoj.